No, dneska v úvodu se bohužel nemůžu ptát, jestli je tady pan Odvárka, protože pan Odvárka je pozitivní, jak jsme zjistili před chvílí. Sice bez příznaků, nicméně pozitivní, takže bohužel se dnešního natáčení nemůže zúčastnit a o jeho zdravotním stavu jistě bude informovat každá zpravodajská relace. Tak, přejeme vám, pane Odvárko, ať je to bez příznaků i nadále. Hodně zdraví. Tak, tady pár takových žertíků z tohohle týdne. Jo, máte to tam. Konec karantény a co teď, jak se dostaneme ven? No, to máme před sebou. Ty už si venčil, běsnila žena a muž chtěl dokázat nevinu kamerovými záznamy, protože se hádají o to, kdo půjde se psem. To je požitková procházka. Tady Bohuš Matuš oznámil svatbu s Lucinkou, vezme si ji v dětském parku. Tak s ohledem na její věk to asi odpovídá. A deka, přátelé, jeden z nejstrašnějších symbolů 80. let se vrací. To jsem rád, že to vím v předstihu, taky si to hodím. No, tak to by bylo všechno.